Dobře, prostě vás miluju. Jsem tak hrdá na svýho bráchu. Výborně, kluci. Přesně takové lidi u policie potřebujeme. Běž do svýho pokoje a udělej si ihned domácí úkoly. Nenávidím tebe a tátu. Bomba! Pane majore, dolů! Stávej! Slyšíš mě? Stávej! Lidi, jestli tohle video získá 50 000 lajků, hned vydáme pokračování. Ahoj Molly. Hádej co, starosta nám dnes v kampusu předá ocenění. Bude to úžasný, když přijdeš. Kamile, co myslíš? Mám jít na obřad s motýlkem nebo bez něj? Pázle, jako fakt? Rozhodně bez. Člověče, ale já chtěl vypadat reprezentativně, aby to na starostu udělalo dojem. Doufám, že to Molly stihne. Proč se vůbec zajímáš o Molly? Zapomeň na ní. Najdi si novou holku. Pázle, jako vážně? Molly chodí k psychologovi. Ne, jenom jsem tvůj kámoš a dávám ti dobrý rady. Proč se snažit mluvit s holkou, jejíž rodiče jsou proti tobě? Pokud jsi můj kámoš, měl bys mě podporovat, a ne naopak. A vážně, sundej si toho pitomýho motýlka, vypadáš jako ubožák. Lidi, budete v telce, na každém kanálu. Jdeme, pospěšte si. Pavle, drž to víš. Tak, stop. Co to máte v té krabici? Šaku, co ti je do toho? V té krabici jsou naše osobní věci. No je mi do toho hodně. Dnes přijde do kampusu starosta a já jsem zodpovědný za bezpečnost. Minule mě málem vyhodili, protože jsem nechal projít Spidera. Ukažte mi, co je v té krabici. Dnes byl díky 2 statečným puberťákům dopaden a zneškodněn vysoce nebezpečný zločinec Spider. Hrdinové z kampusu Kamil a Puzzle prokázali odvahu a statečnost tím, že si podmanili psychopata. Přišli jsme do kampusu, abychom se s těmito kluky setkali a zjistili, jak to dokázali. Řekněte nám, měli jste strach? Jo. Jo. Měli jste nějakou strategii a drželi jste se jí? Jo, měli jsme strategii a drželi jsme se jí. Tak jo, to stačí. Ukončete rozhovor a vypněte kamery. Všichni do třídy, ihned. Kamile, jsem na tebe tak hrdá. Můj brácha je super hrdina. Amino, rozdrtíš mě. Dobře, pojďme do kampusu. Nechci, aby se předávání cen konalo beze mě. My jsme taky pomohli chytit Spidera, víte? Jo, podíval jsem se mu do očí a řekl, jestli se ke mně přiblížíš, tak ti vyrvu tvoje srdce. Takhle. Mami, ahoj. Vím, že se díváš na zprávy. Budou nás ukazovat v telce. No co? Podívej, kam ses dostal, Spidermane. Konec hry. Teď budeš v tom vězení trčet dlouho. Stejně mě převezou na psychiatrii. A já vím, jak odtamtud utéct. Až se mi to podaří. Moje pomsta bude krutá. Ha, sni dál. No, s tím nepočítej. Postarám se, aby tě nepřivezli na psychiatrii. V tomhle vězení budeš hnít do konce života. Myslíte, že mě můžete vyděsit? Ne, vůbec se nebojím. Jediné, čeho se bojím, jsou bakterie. Ha, je to spousta bakterií. Čtyřnožci, to byli přímo před tebou. Jsou to čtyřnožci, ne čtyřnožci. Rozumím, kapitáne. Rozumíš? To mě nezastaví. Co mě nezabije, to mě posílí. Kapitáne, he? Ruce pryč od policisty. Jsi jen ubohá, zbavilá zrůda s provazem. Všechny tvoje oběti byly slabší než ty. Se silnými si neporadíš. Psychopate. Vím, že se mě bojíte. Já cítím váš strach. Vy všichni budete moje kolekce. Už jsi skončil s těma nesmysly? Teď si sedni a přestaň se předvádět. Dobře, já půjdu se starat z toho odnění dětí, které ho chytili. A ty zůstaň tady a dohlédni na něj. Víš, čeho je schopný? Ano, kapitáne. Uvidíme se, strážníku, ještě se uvidíme. Sedni si a přestaň se předvádět, řekl ti to kapitán. Tak sedni. Puzzle, jsi tak silnej, tak statečnej. Jo, to jsem. Puzzle, kdyby nás napadl maniak, zachránil bys nás taky? Jasně, holky, co to je za otázku? Puzzle vždycky pomůže. Jseš tak hustej.
Puzzle, co se děje? Hledáme tě po celém kampusu. Mimochodem, starosta už je tady. Holky, tady jsou moji kámoši. Leo, nechceš obejmout a políbit svého spasitele? Co? Puzzle, ztratil si rozum? Ale co je, zachránil jsem tě, ne? Nebo jsi zapomněla? Ne, fakt se zbláznil. Cítíš se teď jak hvězda? Tak a dost. Až se vrátíš na zem, promluvíme si, kamaráde. Ty frajírku. Leo, kam jdeš? Kamilo, ona se zbláznila? Vypadá to tak, jo? Dobře, jdem, obřad za chvíli začne. Tak jo, holky, jdem. Starosta už na mě čeká. Mami, dneska rozdávají ceny v kampusu. Můžu jít pogratulovat? Už jsme mluvili o tvých kamarádech. Ale mami, moji kamarádi za to, co se stalo, nemůžou. Opravdu? Jsou to přesně tví kamarádi, kdo můžou za to, co se stalo. Už nebudu ztrácet nervy. Ale mami, proč mi to děláš? Nemůžeš mě držet zavřenou navždycky. Řekla jsem, že nikam nejdeš. Už se nebudeš stýkat se svými kamarády z kampusu. Mají na tebe špatný vliv. Kvůli tobě nepotřebujeme další problémy s policií. Běž do svého pokoje a udělej si domácí úkoly. Nezlob mě, nebo zavolám tvého otce. Moc dobře víš, co se pak stane. Nenávidím tebe a taťku. Všechno, co se děje, je vaše chyba. Vážení studenti kampusu, přivítejte prosím našeho milovaného a velmi vážného starostu města. Drazí studenti mého milovaného kampusu, musím se přiznat, že jsem dnes musel vyřídit několik velmi důležitých záležitostí. Měli jsme s Marianačkou odletět soukromým letem na Vladivy. Ale jsou tu ještě důležitější věci. Proto jsem se přišel podívat na vaši akademickou půdu, pogratulovat našim hrdinům. Páni, náš starosta je tak skvělej. Jak se jmenujou? Kamil a Puzzle. Kamil a Puzzle. Dovolte mi, abych jménem města předal medaile za odvahu a statečnost tváří tvář zločinu. Jsem tak hrdá na svýho bráchu. Marianočko. Výborně, synu. Proč starosta gratuluje jenom jim? Taky jsme pomohli chytit Spidera. Bable, přestaň si předvádět. Nebýt Kamila a Puzzla, tak bys teď ležel svázaný v nějakým temným sklepě. Roubíkem v puse. Dylane, co je to roubík? Vygoogli si to a zjistí to. Dobrá práce, kluci. Takové lidi u policie potřebujeme. Vězte, až vyrostete, už na vás čeká práce. No, ale já se plánoval stát pilotem. Pane starosto, vrtulník je na přistávací ploše. Děkuji vám a mějte se hezky. Hej, pojďme si všichni zahrát se starostou na bombu. Bomba? Pane majore, dolů. Bable, všichni si vyděsil. Nechápou, že je to hra. Lidi, co je? Je to vodní bomba. Je to jen hra? Pane starosto, jste v pořádku? Jo, slez ze mě, ty blázne. Proč na mě pořád skáčeš? Pane starosto, je to pro vaši bezpečnost. Jdeme, Mariačonko. Vraťte se do svých tříd. Být náčelníkem je skvělý. Možná mě jednou povýší. No tak pojď. Proč, strážníku? Neudělal jsem nic špatného. Poručíku, zpracuj ho. Klauna? Na co? Stál u cirkusu a bral dětem balónky, aby je prodal jiným dětem, které žádné neměli. Strážníku, to je nedorozumění. Chtěl jsem jen udělat dětem radost. Dobře, vlez do klece. Ne, prosím. Spider? Strážníku, nechci s ním sedět v jedné kleci. Je to Spider, je to psychopat. Promiň, klaune, ale v našem hotelu nemáme jednolůžkové pokoje. Volá mi nadřízený, vypadá to na povýšení. Brzo se vrátím,
Dávej tu na ně pozor. Mám z toho radost, kapitáne. Prosím, nedívej se na mě takhle, mám strach. Mám ti dát všechny své balónky? Zdarma. Můžeš se přestat třást strachy. Klauny jsem nikdy neměl rád. Nehodíš se do mé sbírky. Pište testy, já si uvidím nějaký taháky, okamžitě vám dám špatnou známku a vykopnu vás ze třídy. Antonino Izolovno, rozumím tomu správně, že Kamil a já nemusíme dělat test? Přece jsme hrdinové. Samozřejmě, že ne. Každý musí napsat test, dokonce i superhrdinové. Hej tenci, ti dva hrdinové mě fakt štvou. Dostali medaile a teď se tu předváděj. Jo, teď se na ně dívají všechny holky a my jsme jako lůzři. Simono, zlato, necháš mě to obsat? Zmiz, nic ti nedám. Pošli to lé. Nemůžeš to dělat sám? Na, vem si to. Něco je špatně. Nemůžu skoro dýchat. Hej, pavoučku, pavoučku, hej. Strážníku, vypadá to, že se necítí dobře. Strážníku, zbuďte se. Cože? Říkám, že se tady necítí dobře. Kdo se necítí dobře? Podívejte, Spider je v bezvědomí. Hej, co je s tebou? Vstávej! Kapitán je dnes povýšen, nepotřebujeme žádný potíže. Vstávej! Slyšíš mě? Vstávej! Kamile, mrzí mě, že jsem nemohla dorazit do kampusu na předávání cen. Moc jsem chtěla, ale mamka mě potrestala a zamkla doma. Puzzle, musím utéct ze třídy. Jak to myslíš utéct? Teď máme psát test, naše Godzilla tě sežere. Tak mě kryj. Jako vážně? Vysvětlím ti to později. Dobře, něco vymyslím. Antonino Izolovno, mám otázku. Co chceš, puzzle? Antonino Izolovno, já už dlouho jsem to chtěl říct. No nic, miluju vás. Co s tebou je? Co si myslíš, že děláš? Jdeme k řediteli. Au, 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 au. Kamile, kam jdeš? No věřil bys tomu poručíku, nepovýšili mě, cože? Ale moje, kde je Spider? Kde je Clown? Co to mumláš? Nerozumím ti, kde jsou zločinci? Kapitáne, Spider mě podvedl, předstíral, že omdlel, šel jsem k němu a on mě omráčil. Ježíš, ty jsi idiot, musíme vyhlásit poplach. Ale kapitáne, kapitáne, Kapitáne! podvedl, předstíral, že omdlel, šel jsem k němu a on mě omráčil. Ježíš, ty jsi idiot. Molly, otevři dveře. Ale kapitáne, kapitáne, Kapitáne! že omdlel, šel jsem k němu a on mě Co omráčil. tu děláš? Jestli Ježíš, tě moje ty jsi mamka uvidí, tak budeme mít potíže. Molly, kdo tam je? Ale Mami, kapitáne, to je kurýr. Kapitáne! Jaký kurýr? Nic jsme si neobjednali. rozhodl jsem že se, že tě omdlel, neopustím šel jsem k němu pomůžu a on ti mě se dostat zpátky omráčil. na kampus. Ale jak, Ježíš, ty Kamile? jsi idiot. To je nemožný. Moji rodiče nechtějí, abych chodila do školy. No tak já se s ní pobavím. Tak. Ale S kým to kapitáne, tam mluvíš? Zavírej Kapitáne. dveře. Ona se tě ani že nepošlechne. omdlel, šel jsem k němu a on mě omráčil. Nebo jít do kina? Mám Zaracha. Ona mě nenechá Ježíš, ty jsi odejít idiot. domů. No tak pojďme utéct. Jsi hluchá nebo co? Tak jdeme.
Kam to jdeš? A jenom připomínám, že pokud tohle video získá